vystupte z toho vozidla, vypněte to, vůbec neříte, vůbec neříte. Pane řidiči, naposled vás jménem zákona vyzývám, vypněte to auto a vylezte z toho auta ven. Nejezděte nikam. Řízané Říza, jde Rašina. Rašinovo nábřeží Lipošina. Vylezte z toho auta okamžitě! Řízo mám ho zastavený na úrovni vodárny, tak jestli mi to nikoho potleč. Pane, chci vejít z vozu, blokujem tady provoz. Třikrát se pokusil vyučit, takže držet. Podivět můžeš, jinak informace pro tebe, záchranka a policie vyrozuměna, jedou na místo Pikovická 9. Děkuji, mám tu břízu 10, kluci mi s tím pomůžou, pro tvoji informaci, pokusil jsem z vozidla utíct, tak jsem použil donucovací prostředky, dám mu klepeta. Ano, rozumím, a řidič je pod vlivem, si říkal. Prosím tě, ten je na blato, jako. To je na zvěle, jestli dejchne. Já jsem podajnej. Vůbec není důvod mě tady držet takhle. Na zemi. Fakt ne. Je to zbytečný. Mohli jsme to vyřešit. Seberete mi řidičák. Dáte mi 11 000 pokutu a nás zahrnout.